ty to, dělej, vole, ty mrtláku. Ne. Ty si dal fatku, vole? Musel vědět, co teda ležít, vole. To retě hodně. Ne, to zatím takový ten musím, omlouvám. Míša je zase nezvěstnej, vole. Neřvi hlavně, neřvi, jo? Neřvi. Jsi zapálit? Dobrý, mám. Pojď se, že zapálit. Jo, dík. Ty máš trval vlastně, teda si stávaj, hele. Kurva, už ze červený zelený barborek nelík. Kurva, nádivka. My sem chodíme krmit a ty bys nám je sežeral. Ale byla ještě chytali tu husu, to jsem slyšel, ty vole. Se jim museli zápětí pustit, vole, protože vyběh nějaký týpek, vole. Martina se rozbrečela, ne, hele, musíš jdeme na rybník, tam na ruku takový nějaká kapry, jo. Na rybář, tak to chodí tak, protože jedno. Jdeme na ryby. Kamarád chytne husu, už ji vyškubával na hlavě, ty čepejte, že ji podříze, tak se na to takhle koukala do hlava, jo. Najednou kamarádka se rozbrečela, vole, začala hysteričit, vole. Ale úplně hustě, vole, se úplně lehla, začala hysteričit, vole. A teď týpek z baráku čuměl, nevím kam, prostě jako čuměl, nemají koukal, vole, víš. Vyběh ven, vole. A vole, kde se tady tu husu, já říkám, tady běhala, ale se to dali, ne. Ty vole, Saigon. Tak husu, normálně, husu. Ty vole, tady víš, jak dělala, vole. Ta učíkala, vole, před louku, vole, ne. Tak mi úplně vyškubanou hlavu, a tam nahoře po hraně, každý den okolo ní chodím, říkám, ty kurva, jsme a neděli jsme želi k obědu nádivku dělat, já bych jí stáhnul všechno, ale. Tak si ji tam chyťte, vole. Prostě tak už bez nemůže mu to nějak svině, ty vole. Má tam páva mezi nimi, páv tam, jako jeden tam stojí, vole, a baluje. No, a pořvek si, pak dělal krmé řvek, a se... vole, kde to nasralo, vole, už jsme byli tam u mostu. Vešli, a týpek vyběh, ty vole, jsme jí vzali, jo. Já měl teda slzáku sebe, jako říkám, tak nebudem dělat halo, že bych ho stíknul a budu to pačku a udělali se. A teď to už jsem koukal, jak jsem ústal a on jí poškubal, keze. Ona už byla úplně u očí, to také by škubal, já on poškubal. No on zábavně, jo, znáš, jako blďáka. Magora, ho znáš, ne? Magora! To je on! To je on, on si... Ten taky dělá. Nebo ne? On si ukrát, no má košili bílou, skolopí jako jo, udělal. Stála, no má za normální prachy stála, a jakých vole 12, on jako ukradl, nemá červený boblík, navlík na sebe další, tu svoji mikinu a šel pryč. No, a ta husa mu tak rozšubla, říkám, to máš za to, že to pošla. To mu tak rozšubla. Postranej celý, jak je vůbec celý postranej, vole. Hlavně, že jí držel debil. A furt chlapů řval, vole, a on furt jí držel, jo, pustí a pojď pryč, vole. To má útokli, vole. A on úplně to, já jsem si byl hotovej, vole. Kvůli Martině, vole, tam ležela, vole, úplně rval, nechte jí husu, nechte jí. A říkám, Martin, bude celý, vole, to zážitko, vole, ne, nechte jí. A rval, krám, káme týpek na barák, který fotoku, ten chlap vyběhl, má ven, úplně na stajkom, ty vole, to jste jim vzali, to je moje, říkám, ty máš čínky tam, ale výplně, vole. To je úplně sajlom, ty vole. A mě pak má čínky, jako. Tak kozem, že je u kachniček. No jo, musíme si je zabrat, oni tady dneska nejsou kachničky. Sáme to už jako krmí dáme stará kráva nějaká. Parchán tam nemá kdo. Zakvič na ní něco. Paní zdraví malé. Hej, tam. To je jako prasad, roj prasad, jdi tam. To je roj prasad, dělej. Pojď tam. Paní.